Nekoukej na tu televizi. Tady, co máš? Ty to držíš si sama. Ano. Ano, je to tvoje. Je to tvoje. Je to tvoje. Tak řekni babičce ahoj. Řekni ahoj babičce. Ano. No, řekni ahoj babičko. Řekni ahoj babičko. No řekni něco, Míško. Lucinko, řekni ahoj, babičko. Už to umíš říkat, tak to řekni. No tak to řekni. Píš, budeme potichu, jo. Dobře. No co? Ano. Co máš zase s tou ponožkou tady, prosím tě? Ježišku. A holá noha je tam. A je tam holá noha.